through. In the bone, there was no time to lose. So you found a home, lined it with wool, made it your own, filled it with all that you know. Blue stone, shine blue. The grooves on the bark tell you here's your job. Dobré dopoledne. Jmenuji se Cilindrino Fracasso. Budu vám dnes vyprávět příběh. Tak, kdysi dávno, Tartáliu, nechce si někdo tady střihnout na chvilku Tartáliu? Prince, na chvíli, můžete se mladíku postavit a zahrát nám Prince. Víte, říká se tomu navazování kontaktu s diváky. Nechce se ti? Výborně, jiný princ? Dobrá. Princ, výborně, princ Tartália. Když si dáma, prince Tartáliu, syna krále Drama, ještě krále byste posilovali. Že by někdo starší. Máme, výborně, král. Takže to fixujte, král může zůstat sedět. Takže když si dáma Tartáliu, syna krále Drama, zaklela zlá víla Fata Morgana. Jsi pomeranče musel milovat, do světa za nimi putovat. A tak putoval. Šel. A po veliký strasti je konečně našel dál. V nich místo šťávy princezny se smály. Něco jako tři oříšky pro popelku. První z nich si princ Tartália vzal, chytej. Druhou se oženil sám Deramo, král. Jak potom dopadli? Deramo a Tartália, to jiná pohádka už jindy vyprávěla. Kouzelní Čério. Kouzelní Čério. Kouzelník Čério si vzal tu třetí. Nikolet. A hned s ní odešel do města Serendip. Slyšel, ale nevěřím, že bych měla za manžela mě, když odmítla tolik peněz.
doszły, bracińczku. Teď už se bere bez ohledu na úvod. Staneš se králem. A moje hvězda za zář. Nemáš, doufám, nějakou tajnou chybičku, na kterou by mohla přijít. No tam nechci. Cože? Teď hned půjdeš. U zkoušky se budeš tužit. Nebo... Že ty vytaníš nějakou vadu? Ale nic netaní. Mám strach. Určitě mě vyžene. Vyloučeno. To by mi přece nemohla udělat. Jde se. Ale ani za nic, sestro. Ani za nic. Ani za nic. Nic ne. Synáčku, nesouno za perech. Nikdo nic ne. Již 2748 princů odjítlo. Nabývat je v jejich hlas. Snad se jim nevěděli k názoru. Nikdo nic neví. Ale maminko, proč jste se nebránila? Jestliže mě u té zkoušky odmítne, já umřu. Odmítne, samozřejmě. Já jsem jí prosil. Na kolena jsem si vrhla, aby tebe vynechala. Řekla jsem, že jsme žádná nechudá rodina, baví na povrch. Že se nesluší, ale... Jako bych hrách nad svým házela, musíš tam, Angelo. Maminko, já nejsem Angelo, já jsem Leandra. Angelo, a ta vrézka jsou ty dobré, to vodu, vodu, vodu. Nemáme čas, jdeme druhý na řadu. A to bude v čeledníku bál a tady Smeraldovi za maškaru? Jako jeho sestra ho vedu ke královně. Do separé. Královna není. Pojď těžká královský boka. Blízko už to. A bude-li se tím světu? Bude ruka rukavý. Tak, jdeme ke královně. A ke královně. Do separé. No do separé. A co je ti potom? Proč by zrovna naše rodina nemohla udělat štěstí? No jistě, uvidí tady Smeralda, vypálí oči a řekne, takovýho jsem právě potřebovala. Hulváto, a ty to nemáš tak, to jsi sestra, ale jestli jsi to čemu, vyzveš jí na soubu. Nevšme si jí. Hodí rukavice. Nebudu se si zahazovat, až budu ministrině, tak jí dám zavřít. Až černá. Alo. Já ti udržím, já už říznu ti nos! Běž! A udělej, co jinak ti povidíš, nebo! Já miluji Leandru! Cože? Leandru? Dceru druhé ministrině Pantalon? No to seš můj bratr! Jestli před královnou jenom cekneš o těchto chlípných pletkách, tak jsme spolu domluvili. Já to přece nemůžu Angelovi udělat! Je to můj kamarád a je do královny strašně zamilovaný. Cože? Angelo, syn druhé ministrně Pantalony. Jo. Porca miseria! Toho si přece chci vzít já. Po dobrém, nebo po zlém. On se mi zamiluje do královny. A šipněm ty. Clarindo. Já tě naposledy varuji. Jestli královnu nepřiměješ, aby si za manžela vybrala tebe, staneš se první obětí mého hněvu! Jak chceš. Postru budeš mít ty první ministrině. Ale, jestli u té zkoušky hledá upřímnost, jestli hledá lásku. Ale ty miluješ, Angel. Ty rami, amor, amor. Ale... Byl jsem tak smělý a zamiloval jsem se do své královny. A já miluji Clarinda. To jsem se dočkala pěkných věcí. Proč jsem jenom opustila Benátky, Benneci a Míra? Ty mě, která zavřít do vězení, mě, co pílo? Čvám domů. A vůbec ty. Co dohazuješ královně mimo ženicha? Smeraldo je zadaný! Já,
někým nezadal. A nejsem já náhodou tvoje snoubenka, nevěsta, skoro už manželka. Smeraldo, čelem zad a domů, nebo budu vdovou. Brigalino, ona na mě chce stáhnout ruku. Já mám tvoje slovo a nedovolím, aby si královna s tebou něco dovolovala. Tak počkej! Ta svatba nebyla. Ergo, nejsi žádná manželka. A za páté, kdo je víc, královna nebo její ptáčnice? No přece královna. Takže nejdřív přijde na řadu královna a potom případně ptáčnice. Královna pokynula a my jdeme. Adio. Paulino. Kdyby nám to náhodou u královny nevyšlo, tak se večer zastav. Adio. Královně, dámy sedí venku v čekárně. Opuštěné milenky zde hozekují, sestry a matky do budoucna plány půjdu. Ach, Klarindo, teď už tě odvádí do královní na kabinetu. Já skočím z věže, ať ho hryže svědomí. No, jenomže on žádné svědomí nemá. Ach, Klarindo, má lásko. Ach, Smeraldo, ty hanebníku. Generálka přes vojska. Budu tajně zlížet okno tvé ložnice, dokud nezhynu. Já půjdu do hospody a budu pít a pít a pít, dokud nepadnu. Kdo ví, jak to všechno dopadne. Kysapere, kysapere. On je ten nejkrásnější. Nejhodnější, nej! On je ten nejprohlanější. Nikdy z jeho tu nevyšla jediná lež. Vždycky hned celý vodopád. Klarindo je zrcadlo všech cností. No, což o to, Klarindo je možná zrcadlo, ale Smeraldo je vtělená neřez. Lhát? No, smát.
jako obvykle, královno. Odhalím jejich zrádná nitra. Spolehni na můj šklep. Díky, dobrá socho. Než bych se dostala do spáru zlého muže a nechala se denně podvádět a klamat, to raději zůstanu bez dědice. Ušlechtilá královna, který z mužů by nebyl tak na výsost poctěn, tak vzácným sňatkem. Poslyšte, Klarindo, vy mi nějak uhýbáte. Z čeho máte strach? Nemilujete náhodou nějakou jinou? Já? Polka bizeria, mu krutá sestro, musím lhát, abych zachránil svůj život. Miluji jen vás. Ha. Vím! Já vás nejsem ani trochu hoden, ale kdybych si zasloužil vaši vznešenou ruku, toužil bych jenom po ní. A milenku se nikdy neměl. Ha. Ty. No, už tomu rozumím, Klarindo. Můžete jít, prozatím to stačí. Ještě nechám můj Andře. Tak tu máme dalšího pána. Kdo pak jste? Jsem Smeraldo. A dál? No, brácha Brigadiny. Když co vás řeší v Pajsku. U nás v Lombardii jsme urozená šlechta. No, přišli jsme na buben. To byla pecka. Ale jinak jsme, jak se patří, urozené panstvo. Je mi líto, pane z Lombardie, že jste vy a celý váš úžasný, obrovský rod tolik trpěl. Milujete mě? No je. A jak? Jsem po vás celý hlavý. Ty si nevšimla, jak se na vás třesl? A kdybych si, dejme tomu, vás vybrala za muže a vy jste potom, nedej bože, ovdověl, truchlil byste? No, hudbo. Chvilku klamné naděje a vzápětí je odmítnout jako zboží.
je snad správné, že mě sem přivlekli. Promiňte mi. Jako berana! Přes matčiny prosby! Proti mé vůli! O sole mio! Jakým uměním mě ohromil! Kdo vám dal jistotu, že ani jeden z mužů, kteří sem vešli, nebyl takový? To vám nemohu říct, ale vím to určitě. Řekněte, máte mě rád. Ne. Ale vy lžete, vy mě milujete. Ano, nechtěl jsem to přiznat. Přiznejte se. A staňte. Trufalino!
dobrou pomstu, jakou tohle jeviště ještě nezažila. Do reváku! Máš pokralování. Musel jsi vykvákat, že se taháš s tou Leandrou. Ta socha to poznala. Socha, nesocha, jsi nestyda. Já miluji, za to může Leandřina krása. Ale sestřičko, dovol mi, abych si vzal Leandru. Je to sestra krále. A určitě čeká učí. No nespěchej na mě. Počkej, až mě ta zlost přejde. Jdi si zatím vyšívat do své komuty. Děkuji, sestřička. No tak šupy to pane! No! Teď už je královna pohromadě s Angelem. Už si ho muchla! Měla si puknu! Porka by se radši a ty nemáš mě pálo! To! Paní Tartarino! Když mě potkalo takové štěstí, že si královna zvolila mého bratra za manžela a váš bratr je volný, mohla by se vzít za manžela. Kdyby to je ta sestra? Já se vaší rodiny nezříkám. Kdyby jí srazil tak blesk s její matkou. Přejte mi. Patři mi čas. Jsem žili zaneprávně na státními záležitostmi. A trápaní, děkuji. Ne, ani za nic. Já za nic nemůžu. Ty jsi mě svrhnul do propasti bez naděje. A to jsem ti nosila ty nejvypasenější bažanky. Ale ty nemáš srdce. Já? Odkoupil jsi mě. Proč? Pro bídnou mrzkou královskou korunu. Ale to prigelína. Musel jsem se obětovat pro rodinu. A co? Čest? Vládnout se ti zachtělo. Spal jsi se do politiky, byl jsi jak divý. Hnal jsi se do královny na Sefare, nechal jsi se okukovat a já tě teď mám zvedat strachu hanby. Nikdy! Ale já jsem si ji držel od těla. Okřikoval jsi mi, když na mě dělala ty mnohý pohledy. Ale uši jenom hořely. Stačilo, kdybych takhle viděl. No! A to ta sokra. Vysmála se mě. Viděla tě až do žaludku. Určitě máš nějakou skrytou vadu. Skleněný oko, falešní zuby, dřevěnou nohu. Ale ty víš dobře, že mi nic nechybí. No, máš milenku. Houfy milenek. Víš co, já ti odpustím. Ty půjdeš za Prigelínou. Požádáš o moji ruku, no a všechno bude v pořádku. No. Půjdu do lesa, no. Na ptáky, adio. No, trupalino, počkej. Stejně jako bohyně Diana, lov miluje i naše královna. Tak hned po svatbě si na lov vyjela. Že smutný byl Angelo, vydbala. No a jak to dopadlo? Yeah.
jednou chytila Slavíka.
Když pak to zvíře stane nad vaší mrtvolou, stačí pronést totéž zaklínadlo Mahakáša Čitakáše a vaše tělo se zase vrátí k životu. To je dobrý. Jako pták letěla výš a výš, svá tajemství vyslechla, jako myš do cizí kůže, jak do pláště zahalená, tajemství jsou rázem odhalená. Oh yeah, odhalená. Kolikrát zučila z lodějů u ucha, na vrahy poulila oči jako ropucha, testala háze a lupiče a niče mi, až nezůstal jediný v její zemi. Oh no, v její zemi no! Právě tu dramu. Naučte se ho, ale používejte s rozumem. Jak se vám jenom odvděčím, královno, za tolik dobrodiní. Děkuju, královno, ale, no, děkuju. To, ale to nestáhlo za řeč takový zaklín, nebo takový je. Pojďte. Mahakáša Čitakáša, snad se mi to bude zašijete. Já se budu dívat. Mám trochu strach, králo!
to neuvěřitelné a nebezpečné. Udělám to první, ale dívejte se. Mahakáša, Čitakáša. Teď vážně asi trochu mrzí.
mě, že myslela, že dobří jako ona jsou i druzí. Štvána při a lovci bude krajem bloudit, v lese bude spát. Pít vodu z kaluží, trávu, kořínky a kdo ví, co žrát. Nejvíce všeho jí, ale nejspíš ne. Zrádná tartarína, že Angela jí bere. Ničemná tartarína, zrádná kluska, špína. Foj! Mrtvá vtařenka. Ach, chudinka. Snad pomůže mi toto lidské tělo promluvit s Angelem. Mahagáša. Cigány zpívají,
zavřete oči. Odchází. Je pro ten dnešní dan, stojí za boží. Doufal víma úloh, jestli sotva nás mám. Dobrá, můžete otevřít oči. Palác před. Chce veramínou, chce všechno přesně. Angelo, svou ženu nepoznává, zdá se mu, že není to ta pravá. To už se poslat nestává. Jsi prázdné. Kam ztratila se vlídnost, duchaplnost, kam? Porcavé stýdia! To není možné! Nechte mě být, prosím vás, kdybych teď měl odpovědět, řekl bych ne, nechci být vaším mužem! Fantasmagorie. Pošlu pro doktorku, aby vám pustila žilou. Smím odejít. Běžte, vyplačte se. Však v prsku poznáš lepší lék než slzy. Však poznáš, co ve mně vězí. Já budu vzdychat, až ti bude běhat mráz po zádech. Až budeš se třást hrůzou, to hroznou ti přejdu, až maminko posadne za mříže a až si sestřičku vypůjčí tak, poteče krev a tak dlouho, dokud v tvých očích neuvidím lásku a vděčnost. Takže tu balínu spoutejte a všechny, které s námi dnes
čemu dověš? Ty, Trigerino. No já už nestrážím špajskou. Strážím královnu. Leandro? Leandro! Poslala mě do kuburky a já půjdu a skončím to jelena. Ustačí jedna dobrá rána a královna mi splní všechna přání. Nechoď, nechoď, to je nebezpečné. Musím. Neopouštím tě, nechoď. Musím jej rozhodnout. Nechoď. Luk, luk. Aho, to je. Trigerino, že jsme spolu ráno lovili medvěda. To bylo, bylo. Teď jsem krvelka. Jsme nevinné. Nevinné. Hajde, do vězení. Hle, tu jde Deramina. Za Angelem míří. Ve vlastním domě, jak zloděj se teď blíží. Před sluhy se skrývá, vy? Svých psů se bojí. Vrhli se na ní, nepoznali paní svoji. Já bych mohla doufat, že mě pozná Angel. Bože, co se to tu děje? Pohroma stíhá pohromu a já? Snad zešívím se hrůz. Matka i sestra jsou uvězněny. A proč? Na rozkaz mé vlastní ženy. Nejjasnější, nejmilostivější králi. Co tu hledáš? Vás, nejmilovanější králi. Běž si po svých. Hned, hned, jenom mi dovolte předat vám takovou malý dárek. Takovou maličkost pro zasmání. Papouška. Ale není to obyčejný opeřenec. Je to pták na ptáky. Přímo kouzelný pták. A hoří nedočkavostí, aby vám mohl složit pokoru. Tak, začni. No, tak já ti děkuji, Trufaldino, ale teď už běž. Musíte se trochu rozveselit. No, tak mluv, no. Mluv. Trufaldino, neobtěžuj, já mám jinou práci. Ne, mám mocí. Chtěl, abych tě dovedla ke královi na zámek a teď mlčíš jako zařvanej lup, nebo ti zakroutím krkem. Výsosti, s dovolením. No zdárek, Brigelio, to je v pořádku, výsosti. Ona mi totiž přišla vyplatit tu odměnu. Já jsem totiž skolila toho jelena, který lezl královně na nervy. Tak naval peníze. Její veličenstvo královna poručí, abych tuhle ženskou zavřela do věže. Je podezřelá z vraždy. No ale to je justiční omyl. Já jsem ministrině jenom našla a ten papoušek mi to může potvrdit. Potvrdí. Takhle zachází, že svojí bývalou budoucí švagrovou. Kde se? Jsem nevěrná. Co tu udasi? Nic ti na mě nepřipadá známé. Nerozumím tím hádankám. Pakos na tý královna poslala, aby mě šperovala. Co tu chceš? Před tebou stojí, smrti znamená. Oloupená o království, mládí zbavena, tvoje žena! To milostivé nebe. Angelo, vodu! Vodu! Rychle vodu! Angelo! Jsem tvoje žena. Jsem Deramina. Uzavřena v tomhle veřké těle a v mém vlastním se skrývá
Nedal jsem se. Ale ona teď řádí jako bohyně blesku a hromů a chce se vypomstít. Ale já půjdu mezi lid a vyzradím ten strašný podvod. Snad lidé uvěří a vzbouří se. La mé levastarion. Nesmíme jednat špatně. Mám myšlenku. Znamenitou myšlenku? Myslím, že může se. Neotravuj. Mám jinačí starosti. Mě zadě dovědě. Rátyně, po mých zádech si se kláš, veš plát nahoru, no a to jsem ti byl dobrý. A kdo tě nutil? Sám si se cpal, jenom aby si už byl separé. Jenomže, královna mi dala košem, trupaný na mě nechce. Bylo to večer? Já ti se života udělal takový peklo, že se ze samýho zoubmaství vyobisíš na prvních lice. Peklo, to se života mám. Někdo ve mě povýšil. Mohla jsem zavírat lidi do vězení. Zavřou mě. Pojď mi koukej sehnat nějakou jinou nevěstu. Nebo ti udělám skandál a pak ti zavřou hned. Najdi si ženskou sám. To už se zkusil. Dobře, na mě už se teď nepodívá ani poslední děvačka. Kvůli tobě zůstanu na oce. Táhni k šípku. Stejně všichni skončíme. Voláme, voláme. Je to ten jelen s bílou velkou skvrnou. Mám tomu věřit? Všude samá zrada. Mám království, mám anžela. Už mi nikdo nic nesebere. Ale musím se zbavit každého, kdo mi bude jen trochu podezřel. Pako, zrádkyně, zrádna. A Angelo, ještě se zlobíš, nebo tě to už přešlo. Zkoušel jsem se zbavit té zvláštní tísně, ale pak se mi doneslo, že jste do nejhlubší kopky nechala zavřít mou sestru Leandru, matku a s nimi spoustu nevinných lidí. Takhle by se nechovala moje deramina. Kaspí, to dala jsem mu správné kapky. Lidé to chtěli, Angel, to ne já. Pobouřila jich smrt chudinky Tartalíny. Ale jakmile vyšetřím ten místní zločin, vrátím ti maminku, sestřičku, i kdyby v tom měli prsty. No, hned je mi lépe, dokonce se na vás mohu už i usmát. Ale takhle ti to sluší, dej mi už konečně pusu. Počkejte. Na se pít! Co to? Babušek? Tohle, že byl papoušek. No máme na vepnice, bavujte. Hudce, pryč, odkálej. Co tady chce ten hnusnej opeřec? Vzala mi ho dvorní ptáčnice Trufaldína, aby mě rozveselil. Není rozdobilý. No to teda není. Buďte, promiňte mu to a buďte vlídná. Promiňte, královna. Třeba pak... No. Já... Ale rychle si něco přej, všechno splním. Mám jedno přání. No, jak je? Ráno jste mi sdělila to tajemství. No, jistě. Které myslíš? No, to s tou duší, jak vyskočí ven, skočí jiná, tam se spá. Herbanko! Královna vyžvanila magické zaklínadlo. Zde leží mrtvý jelen. Takže bysme rovnou mohli... Kaspí to, a vydéku záleží na tom, abych se přestěhovala do mršiny. Až přesvědčíš mě o své něžné lásce, budete jelen běhat. Dřív ne, a teď jdeme. Stoj! Čí to byl hlas? Stoj na chybnice. Tak bude papoušek jasu. Stoj, Tartalíno! Skrát!
ta bába, co mi zabila nohu? Oni, když ti to dovolí svědomí. Svědomí? Čertu s ním a sebou taky. Slyš, Deus ex machina, zásah z hůry. Neboj do proměny, chybí celé tři vteřiny. Tři, dva, jedna, teď! Schodil jsem ptačí peří a jsem zase. To je moje. Jsem zase bouzelník Šerio, syn bouzelníka Durandarta, tvůj otec Deramínko. Tatínku. To je neuvěřitelné. Malý trik. A nestojí to za řeč. Jsi zachránil na královnu. A ty! Ty chvěj se ztratil. Zrádná ministrině! Pomoc? Pomoc! Všichni sem! Žádný neslyší. Všichni sem! Žádný neslyší. Všichni už mají tvé tyranie pokrát. Pomoc! Všichni sem! Žádný neslyší. Kromě toho jsou všichni v hladomorně. Zrada! Počin se stihne zasloužený trest. Zrada! Tak tomu bývá v pohádkách. Ať za to síň se změní v náměstí, ať shromáždí se tady! Porka mizeria, co si počnu, co udělám? Uteču, zůstanu stát? No už mi to nemyslí. Zde leží jelen. V jeho kůži uteču. Mahakáša, čitakáša. To bylo poslední kouzlo, které jsem udělal.
Rozhodl jsem se zanechat magie. Jsi už starý a na celou chodím zkouzky, kdy všechno zlo se stejně změnit nedá. Jdeme na houby! Ne. Kdo zastřelil Jelena, kde je moje odměna? Ptám se královno. No takhle se zachází se šlechtou Lombardy. Ne, jestli se ona dopustila velezrady, mě to někdo ani nezná. Ale člověku vždycky na to odkáže. Prosím vás, než Trufalino popravíte, abych si aspoň vzal. Ne, ať jsem tam ne, já jsem měla mít tři paláce, já musel to tady koupit sám. Ty se našla tak tady, že ty to máš poutrnělo, co já jsem přece ukradla, se špajzlu. Králo, to už třeba dneska by slibovala do Romavy. Ale papoušek, kde je můj papoušek, ptám se. No, tak vidím, že ještě jednou to uzlo budu muset. Hurmo! Ze spousty papoušků se okovy proměňují, nahrávami poletují, dobrý den pokřikují. Z kůry na nohách jsou važeti pečení, tak všichni hladoví. Rázem se na mě. Sochy, ptáky, medvědy, jeleny, no a...